Čárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady hlen z té hry. Dneska hrajeme Phantom Assassina. Assassinku teda, tato pička má píču. Tato typka má píču, jsem chtěl říct. Každopádně budeme hrát na easy line a hrajeme za Radianty, to už jsem asi říkal. Jo, takže tak. Hraju teda na přáníčko, protože už to docela dostávám, docela jsem bombardovaný tady tím herem a stejně tak ještě pakem, nicméně na paka, ty vole, na to potřebuji čas, protože mi to prostě nejde, ty vole, hrál jsem jednu hru a to pak jsme dostali. Nebylo to teda mojí chybou, nicméně tak no, povedlo se. A teďka doufám, že mi helpnou sebrat runu třeba na mě celkovýho, to by bylo moc fajn. A kde pak to tady ponížíme, co? 3, 2, 1, jedem, vole. Díky, fajné. Takže tohle bychom měli. Juggernaut has returned. No, mě bude mít Phoenixe na hardlane, to nejsem úplně spokojený, já to ptáčka nemám rád, ty vole. Zrovna jsem říkal, že nebudu maxovat tu díku, vole, jenomže... asi se bude hodit to Včko, přece jenom, nebo je špatný. Tam si na prvním levelu asi díčku, kdyby náhodou něco, kdyby tady borec chtěl, nebo já nevím. Uvidíme. No jo, pan Phoenix a pan Juggernaut výtečně. Ty krávo, kokoti. Ať se mi bude hodit ten blur. Aha, kriple, vole. Díky. Co máš ty vole, máš tu fizuru, proč jsi nefizuroval? Brácho. Aha, díky. A pojď, kámo. Fajne, bychom měli. Ty zmrdi, vole. Lazit. A do piči, nemám damage. To bude zajímavá lajna tady proti těm dvou kokotům, tyjo. To je hodně zajímavá lajna. Tak pojďte. Creepečci. Děkuji. Phoenix is missing, probably run. Watch out, my bot. A do prdele, padej ty zmrde! Uhoř ty píčo. Třeba pro mě za mě. Is button. Tak. Ty vole, jo, to krytnul on, už jsem si říkal, jak to, že krytuju, ty vole. Prdele. Dobré. Good fucking kurva. Tak. Dobrý, zabil, zemřel. Fajn, aspoň že tak. Prdele. To úplně nelíbilo, ale no. Nevadí, on je mrtvý, zemřel přede mnou. Takže lepší než nic. Ty vole, on tam má double kill, jo, to si děláš ze mě prdel a doufám, že na midu, ty jo. Ten Phoenix je blbej, no, ty vole, ten ho healuje jako prase. Do píči, katapul zasraná. Ha? Ale zmrde, vole. Tady máš hajzle. Tady máš regen money, čuráku. Co ta paní? Tady gangovat nebo co? We need to kill Phoenix, exactly. Or we are dead. Docela by se to hodilo jako... pojďte za mnou, vy čuráčci.
Díky. Co to je? Alchymista, jo. Pěkně, no, takže alchymista zabíjí, ty vole. Paráda. Paráda, ty vole, ten bude mít farmu zase. Ty píčo, no to mě poser, proč? Já zase. Proč já zase a opět, ty vole. Díky. To je čurák, vole. No a teďka tady nebudu mít ani expy, vole, protože jsme tady tři a nic se neděje. Takže paráda, pojďte. Jítočně, krásná šipka, jen to je pravda. Fajn. Draj! Do piči. Do piči. Já se tady blinkovat na ně dá, aspoň že tak. The nice mrde. Díky. Piča. Jste 9 kill jenom, jo, už. Kuka má mezery pořád. Hahaha, no takhle nejdu, vole, do nich. Ani omylem. Do těch kokotů, vole, to víš, jo, bych tam zase zařval, vole. Jich tam zase, ta moje pička by tam zařvala. Máš zmrde. To ti pomůže na ten tvůj regen money. Co ten alchenamidu, ty vole, ten bude mít farmu jak kunda, ty vole, za chvilku. Pojďte za mnou, creepečci. Aha. By si rád, ty vole, zahnat mě, jo. Díky. Pojďte. We can't kill them. I'm just trying to farm. Nebo bude healovat jako prase, jako ty vole, to prostě nemá cenu. No, healuje v pohodě. A pojď ještě hitík. Ty vole. Zmrde, vole, jeden nechtěnej. Tady máš díčku. Ej, vole. Ano, pohýluje, no. Aha. Díky. Kryt. Dobrý, ještě jeden hit, pojď. Ty vole, on do toho nejde, ten katáč. Dobrý. Pojď, jak já si to dám takhle. Ty vole, vážně, jo. To minul moc hezky. Asi ho oblíbám, kripla. Dobrý. Phantom Assassinka zabíjí. Pohoda. Pojď kryt. Dobrý, nice, pěkný. Dobrý, žiju. Pohoda. Good job, guys. Tak, teďka potřebuji tohle. Tohle nutně docela. Tak a docela by se mi hodil nějaký healy, tyjo. 110, že bych si, asi pošlu salvičku. Co ty, ty už máš, nemáš šestku, ty vole. Aha, on ještě nemá šestý level. No a pojď ty píčo.
Ty vole, to občas se takhle spletu, ty vole, že se úplně poseru. Ty ten lázit, protože furt takhle mačkám, až se zastavím. Že jakoby skončím eskem a ne klikem. A pak to dopadá tak, že já těsně předtím, než ho mám hitnout, tak se zastavím a nic nedělám. Kdo byl ten? To byl Phoenix, co? Jo. Ambry, žiju. Stenerčekr tady. Ark Warden, ty vole, my máme prostě cítit sobě Wardena do prdele, vole, ne, já ho nemám rád, já ho nebudu trefovat, já mám 100% šanci na mis. S ním, máš už šestku, máš, ty vole, mě poskáčeš, co ty? Žíde vošklivá, vole. A pojďte, creepečci. Projdem se trošku. Good, good crit, kurva. A pak je tohle. A dej si, ale ten krytíček. Dobré, dobré. Už nic, tak aspoň něco. Tady zastavím creepy. Tududu. To je jaká příjemná odreagovací hudba, nebo odreagovaná. A to je jedno ve finále asi. Ježiš, to jsem... A když jo, vlastně ono se to hodí teďka, to je poho. Teďka po maxu díčku se bude hodit, když to bude krytovat třeba. Aha, dobrý den, šéfe. Go back, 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 don't go. Just harassing. Fajné. Tak co teď? Já si pojedu Battlefield Call, jenom jsou být špatný. Peníze. Co, poskáčeš mě? Neposkáčeš. Bojíš se? A dobře, jenom ať se bojí. Oh, hezký. Můžeš mi říct, proč mě furt pálíš, ty debile? Haha. Haha. Lol, good job. Bylo hezký. A ještě Ringo už, ty vole, mám 9 HPček za sekundu, tak to je fajn, tady se bude farmit jako prase. Aha, zase jsem si posral ten last hit, ty vole, já jsem taková píča. To není možný, takhle si kurvit last hity. Džinžine, džinžine. Dobrý. Se na to nevyseru, ty vole. Tady to poklikávání. Jež ono to udržuje docela ve střehu, musím říct. Ale co, jdeš mě? Jdeš mě? Jdeš mě? Jdeš. Dobrý to je. Fajn. Co ten alchemista, ježiš, ten se má zase, ty vole, ten má skoro rádlo. We need to kill that alchem. ASAP. Aha. Skvělý. To je vůl. Pať, jo, ale zabili jsme ho. Nice, nice job, guys. No a teďka už po něm budu házet šipky, teďka už na to mám manu a všechno. A když to krytne, tak to krytne jedině dobře. Hej, kámo, co tam děláš? To si vážně myslíš, že ti tohle projde, jo? Úplně nevím, no. Yeah. Well, we was long time three here, so they both wards. That's pretty normal, I guess. On se diví, že jako mají vardy, když jsme tady byli ve třech, tyhle. Docela dlouho. To úplně nechápu, no, jakože se takhle zdiví. Yes.
Mrde. Zmrde, zmrde, zmrde. Můžu si tady koupit toto? Můžu, výborně. To znamená, že spam, spam, zmrde, spam, spam. Kolik to má? 6 sekund, takže jako manu si ubírám. Manu mi to nepokraje, regen many, ale vůbec nevadí. Protože zase to nebudu házet super na cooldown, že? Říká cleanse. Aha, ten dělá Ghanima jo rovnou, to jako vážně. To není úplně imbajtem podle mě. Protože já když ho naskočím, tak je po něm těžce jako. Ale kurva. Co ty vole, 7. level? Phoenix is here. Phoenix tady čumí v bokčku. Tak, jdem se podívat na toho Phoenixe. Ha. Jsi vážně myslel, že asi neviditelný, nebo já nevím. Hit and run. Hello. Hello, comrades. Dar zmrde. Easy kill. Easy fucking kill. Good job. On udělal ještě to nejhorší, co mohl, že se roztočil prostě. Možná kdyby skákal, tak přežije. Wow, to nebylo špatný. Ty vole, on to má znova, jo. Tak vážně. Asi začnu být agresivnější trošku, no. Pravděpodobně. No, next time he's dead. He's without ulti. Ulti. Já jsem řekl, vole, že je bez ulti, ty vole. Já nevím, ulta asi nic neznamená, co? Krytíček. Jítečně. Ale do píči, vole, teďka mi ten kryt vadí normálně. Aha, ty jsi mě zablokoval. Jítečně. You blocked me, motherfucker. To je šéfe. To bys rád. Haha. LOL. Aspoň že toho Jaggera trefil, když už nic. Ach jo. Mhm. Stay on blink, stay on blink. Fuck. Kurva. To je škoda, no, toho jsem si nevšiml. Jsem zesral. Nevadí, nicméně farmu nemám úplně špatnou, dám si rumek, seru na to. A mohl zastanovat, tyhle. Tak, jsem povedlo mě zvypnout, ty vole, to se mi vůbec nelíbí. Mě trošku mrzí, jako. Ani ho nekrytnu, zmrda. Omác! Mám trouble tady, ono to docela bolí, tyjo. Co pak to byl? To je pravý nebo iluze? Ten alchymista tady, ty vole. A, illusion, nice. Jsem si říkal, že jde dolů, nějak moc rychle. Tak, nevadilo by ti, kdybych si tu farmu jako vzal, děkuju pěkně, ty vole. Jsem tady fucking carry, vole. We should wait her, or not?
Pěkný, vole. Pěkný, špatný, vole, velký. To do prdele, vole. Aha. Fajn. Fuck. Tak ty píčo, nekro ještě do mě. Paráda. Ježiš, to je taková fucking paráda. Nekro ulti, ty vole. Lol. Stun is flying too. That's fucking bad. Pač, we need you bottom. All of you. Jako vážně, potřebujeme, vole. Ty vole, mám ještě 35 sekund, no tak to je hezký. Tohle mě jak strašně mrdá, když člověk neumírá. A nějakým způsobem má vyšší levely, tak úplně prostě ten respawn tam je tak strašně dlouhej, ty vole. Jsem měl dobrých možná 50 sekund na startu, nebo já nevím kolik, jako. Careful. No, ten tady dává blind hooky, ty vole. Co se mě dělá prdel. Můžu se zeptat, proč ho nešel? Jenom tak jako mimo řečí. Co ty, ty vole, ten už má jaký farmičku, čurák, vole. Co ty tady, kreténi? 111 level. Fajn, vole. Ten jak, co ten Huggernaut, tyjo? Aha. Jako vážně, jo. By mě poskákal čurák. Ten by mě poskákal čuráček, ty vole. Prdeli. Crit možná. Ty vole, já dám crit jako poslední. To je vážně, jo. A hurá. Fajn. Co ty, kámo, zežer ho, ne? Ty vole, cokoliv. Brácho. Máš docela damage, holka. Docela jako vlastní ten damáš. Devil see you like that. Mhm. To nebylo špatný. Ten alchymista, ten si zaslouží zemřít, to je moc dobře, že je mrtvej. Jsem za to moc rád. Ty, crit, vole, zmrde. Ty vole, hezký, jsem si ho vymodlil. Výborně. Co je to tady? Co je to tady za píčoviny, vole? Chujoviny, vole, tady možná tak rozjíždíme. Ty vole, těch je tady moc. Tak, prosím své Battle Fury 22 minutový, ty vole, skvělý. BKMčko by se mi taky moc hodilo. By bylo fajn. Co tam dělá, vole? Prosím své itemy, halo, niblíjeď. Dávaj niblíjeď. Crit, ty vole, píča jedna, vole, ty jedeš taky carry, jo, no skvělý, takže budem všichni carry. Všichni tady budem carry. Battle Fury. Nemůžu, můžu, nemůžu. Devil no. OK, dobrý. Můžeš jít do prdele, ty čuráku třeba. Děkuju. Pojď na blink, šéfe. Pak bych tam nerad chcípnul. A ten alchymista zemřel. Jo, zemřel. Tak to je pěkný. Blink bugger, vole. Může mít, vole. Demo. Já mám účko, vole, ty ve.
Jak si na mě čůrák nechal ultimátku? To mě mrdá. A to je ono, no, já potřebuji zahrát nějakýho hera, ty vole, a oni zvoní mě counterpicknou, jakože tady ten hrdina nekroje counterpick proti mě prostě, úplně jako fakt nehraju proti hrdinům, proti kterým by se hrálo dobře. Zkuste pochopit, good job. Ty vole, vážně jo. Pojď, pojď, hit do něj, vole. Nice. Tak, já musím jít farmit. Já musím jít pofarmit trošku ten lesík. Nebo něco podobného. Třeba to BKBčko. Ten se pěkně odpálil. Ten alchemista taky nehraje, kdo ví co. A to je Jackson. Beat it. To je pěkný remixík tady to. Just beat it. Ty vole, já potřebuji taky 16, pokud možno, to by se mi jako moc hodilo, by se mi líbilo, to je 16. Lebo. Sedm kill kryty, jo. Fajné. Lepší než hovno. Ty. Už se ptá, proč mi kurvíš farmu, kámo. Illusion, fuck. Go dead necro. You dead necro. Go, go, go. No, já zase zemřu, čím to jak mi dá to účko, čůrák. Nedá, jo. Nevěřím, ty vole, že mi ho nedá. Dobrý. Aha, já budu misovat, vole, akorát. Ne, ten stan opravdu nechci, vole. Aby jsme měli zdrhat, vole. Drej! Džin, kurva. A žij, vole. Ty píčo. Co se to tady děje, vole? Dobrý, jen po něm. Je mrtvej debil. Hladovej je debil. Hladovej a ještě k tomu debil, tyjo. Tak, tady máš. Ty píčo, to byly pleje, vole, zase. Říkáte, vole, když si tam nic neudělal, píču, vole, vyhnul jsem se smrti. A ještě k tomu jsem z toho vytěžil. Co, jdeme Jaggera, jo? A, he have halt, or not? OK, let's go him. Cipni! Ty vole, vážně! Vision! Ne, ty vole! What was that? Hej! Vážo! Nice. Ty vole. Dobrý. Dobrý, špatný. Jo, prdele, vole, nějaký tady porty. Čurák. Aha, tady nic není. Výborně. Takže já jdu sem. Nestíhám. Fajné. Weit. Weit und das ist schlicht. Tak. Farmy, kámo, farmy, jako si nikdy nefarmil.
A do piči, vole, co mi to tady dělá s těma duchama pojebanejma. Tady ohrožuje, hajzlík. Ty budeš farmit, nebudeš dobrý. Co pak to bylo, to je zase iluze, co? Jop. To je jebe, vole, čůrák nám s iluzema. Moving quickly. Ale do píči, tam se to zase deje. Tam se to jde zase třískat. A jdeme se podívat, no. Ty vole, mě chybí do BKBčka kousek, já bych nerad zemřel tady, ty vole, fakt nerad bych tady umřel. Doufám, že to nepřijde, lidi, doufám, že ne. Nemůžu jít prvním. Ježiš, tam jich je. I can go first, guys. Nemůžu ani nechci, to je popravdě. Aha. Tak, koho půjdem, vole, to bude těžká improvizace, tohle. Aha, už to tady lítá. Ale do píči. Bacha. Tak. Co chceme, jo? Opa, nevím, no, ty vole, jestli chceme. Ne! Fuck, they want me badly. I need that fucking BKB before I can go in. Tady to vidí, tady to vidíš, kámo, jestli to sleduješ, jo, prostě, ty vole, že já si nemůžu dovolit všechno. Tady na tom levelu prostě oni mě vidějí, vole, okamžitě mě nukujou, všichni se na mě otočej, vole, jak po flusu, jako my jsme ve finále ten fight dali, jo, ale prostě tady vidíš ten totální hate prostě na to carry, jo, který tady přijde. A bez toho BKBčka prostě vychcípám, total, jsem úplně v piči, vole, jako. To znamená, že neměl jsem tam jít, ty vole, měl jsem do farmy to zasraný BKBčko, chybilo mi málo, ty ve 3 kila, něco jako teďka. No, ten tady jede, těžký support, to je dobrý. Takže teďka mi bude chybět jenom, já na to možná, ne, killčo mi bude chybět. Killíčko mi bude chybět, paráda. Skvělé. Nic, do farmem tady. Srát na to. To zničíte, já vám věřím. Piči, vole, potřebuju peníze. Díky. Thanks. On to totiž vyhraje, ten pač. Tak, jako to chápu, že mi bere farmu, jako když jako to tady za keríčku je, nebo za hard keríčku je spíš teda, jako v tom lejtu. No výborně, ty vole, brácho. What about kill him? No ten má farmu jako píča, čurák, ty vole, už. Ten je hodně tlustej. Je hodně... Lol, what? Co to kurva bylo? Já ho nemůžu naskočit, ty vole. OK. Ty píčo, to bylo zajímavý. No, nemít tam kamarády, tak je po něm, no, ale takhle je docela tučnej. Takhle je docela tučná pička, ty vole. Co, já jsem dokrytoval za 14? To není špatný, škoda, že jsem nekrytnul takhle do něj, ty jo. To je hodně velká škoda. Jo, 12, ne 14. Co mi zdálo. Já tady zůstanu sám, dobře. OK, nevadí. Mně ne. Já rád umírám.
Fajn. Á, to nestíhám. They are rushing, guys. Guys, they are at rush. We need to kill them. Dobrý, nejsou. Pohodě. Ale každopádně teďka už můžu do fightu, jako s tím BKBčkem už se tam nebojím. Bo. To by mě musel u auta atakovat ten píčus. A doufám, že se jim udří teda nějakýho nekroma 1500 tyhle HPček. Taky není úplně málo. Uá, creepové a farmička, vole, penízky, já jsem si měl dát. Zemři! Kill that Phoenix, double kill! Jako vážně jo, já tu kundu nesejmu jo. Aha, dobrý. Ty vole, on se tam ten creep otočí. Jako fakt jo. Aha, miss. Fajn. Jump vole, zmrda, ej máš. Kokote. Nechci! Ten Phoenix ho zabil, vole, to byla paráda, jako tady to účko, jak říkám, ten Akhany mi v prdeli ve chvíli, kdy se fokusne. Protože zabijete oba dva lidi najednou. Což jako, ve chvíli, kdy skáče na alchymistu, který je zatraceně tučnej a zabijem je na pár hitů, to je prostě fajn. Ok, let's go, Rosh. Jsme mohli, no, sejmout Roshana. A jak si to mohl vzít, co? Let me take, please. Normálně nepotřebuju, ale tentokrát ho chci. Protože opravdu potřebuju žít. A jdu se podívat tady, tohle si to prodáme. Tak dáme to do životu, to otočíme, ať mám víc HPček, teďka už damage mám. Hoho, kolik vás tady ve zmrdi? Senčen Jaša, vole, už se točí, vole, jak holubník. Tak, prosím, tohle. A následně to tok, děkuji. Kryt? Ne kryt, vole. Haha. Dobrý, minimálně vyprovokuju a klanc. Malinko. Wow. Proč, kurva? Good. Dobrej tým, vole, dobrej. Pěkně dostali. Fú. Tak pojď. Zmrdé, vole. Nic, jdeme. Dobrý, serem na to. It's okay, go back. Nemám moc životů. Fajn, to si dorazím, to jsou dobrý prachy. Immortal. No já vím no, mám ho ještě pár minut. Je v klídku. Ty vole, kurva, tady nás propušovává, jo, kokot. Zase pro změnu. Lol. Ty píčo, to účko takhle do mě.
Ty vole. Co to alchymistu? Chceme ho? Nemáš bač, ty zmrde. Cípni, prosím, zabít. Nice. Dobrý, ten je mrtvej, vole. Byl krásný kryt. Ten měl oči, ten kryt. It's okay, they are without carries. Alche buybacked. Back. Okay, back. Go back all we are low. Fajn, to je v poho. Přežili jsme a oni nemají jedny půlku baráku jedněch a ještě do toho jim zemřel alchemista několikrát a mě to dalo docela farmičku, takže pohoda. Příště mám abysalku a toho smrda prostě uvašu. Což znamená jakože OK, já jsem s tím v pohodě. Kdyby se mi povedlo udělat ještě nějaký damageový item typu Monkey King Bar, tak asi čau. Jako to budou 2000 kryty těžce a to neustojí nikdo. Ani omylem. To může mít jakou farmu chce, ale jakmile se mi povedou 2 kryty za sebou, tak je prostě mrtvej. Neumírej, prosím. Ty vole. Škoda do piči. Ještě peníz, ještě kousek peníz. Fajn. Líbilo se mi, jak Nekro do mě vymrdal účko, jako to bylo fajn. Haha, peníze, díky. Peníze se mi líbí. Alch is coming, I guess. I have Abyssal now, we can kill him easily. Aspoň doufám teda, no, že ho zabijeme úplně v poho. No a když ne, tak ne. A se z toho taky neposedu. Asi, možná, no spíš jo. Ty vole, ty jsi... Bůh vole, nice job, man. Really nice hook. To bylo fucking dobrý, tyjo. Se nám hodí. 50 sekund. 50 seconds without that fucking ulti, that's good. Haha, 1700 kry, ty borci. Tak úplně nevím, vole. Co mi tak chcete říct? Stan. No, dobrý den. Nazdar. Ale kurva vole. Mám trouble. Ale do piči. Aha. Ty vole, tohle nemůžu, sorry. I'm sorry. Tohle nemůžu, borče. Ty seš mrtvej vole, ale úplně, nemůžu tam jít. Sorry, I can't go there. Ale můžu jít sem, vole, jestli budou kreténi a naskočej ho. Tak bych ještě mohl spráskat. Scepter Phoenix, it's okay. Tak pojď, vole, kryt, prosím. Kryt. Nevadí, je po něm. Kurva, ještě jsem se tam zasek trošku. Každopádně mrtvej, to je důležitý. Ani jednou jsem nekrytnul, kdybych krytnul, ty vole. Tak je po něm, ale totálně, jako ten by zemřel, vole, zežral by topánky, vole. Ten by hodně splakal nad vejdělkem, ale. Haha,
No, no, ale už to nebyl double damageový kritík. Ten by byl hezčí. A ještě k tomu jsem mu dal nějaký nejnižší úplně, co můžu, to jo. Jsem koukal. To bys rád, Jagre, vole. Teďka si myslím, že momentálně už jim jako docela, už je docela seru. Minimálně jako, protože ten damage fakt dává, no. Tak, a jak si měl nechat na buyback do piči? Měl bych. Asi já to mrdám. Budu ho doufat, že nejsem debil a nezemřu. Poš. Oh fuck, the push. Mrda na push, vole. Sereme na push. Máš někoho? Nemáš, ty vole. Škoda. Ty vole, má rádlo, jo. Zajímavý build. Ale já se napiju rumu, ono to pak bude líp. Tak stůj ty zmrde. A tě tady pohytuju. Jestli dovolí. Lol. Phoenix, go! Fuck! Dobrý. Push! We need focus that Phoenix when he go ulti. Aby se jako hodilo příště ho sfokusovat. Yes, my friend. Feels my blade. Let's go hit tower a little bit. Heal, vole, healni se o to, to je v pohodě. Fajn. My se skoro tváří, jako kdyby to vzdali borci, anebo se sem bojí skočit. Asi spíš bojí. Dobře, jen tak. Tak, a zdar. Ahoj. A do piči. Co se to tam děje? Se umírá, vole. Tak, co next? A udělám divino. Seru na to, a už jsem nesmrtelný. To by mohlo jít, co? Nebo to troufnu, to je jaký možný. Tak, zkusím. Haha. Jak se vypařil, borec. Kde je tvoje farma? Není. A místo čeho divina? A už ho neposkládám, to už je v prdeli, to už jsme vyhráli. To už jsme vyhráli, lidi, tuplem. Konec. No dobrý, hele, já jsem rád, že přes osud ze začátku, kde jsem třikrát chcípnul, jak se povedlo nám to otočit. A v pohodě. Good job, team. A vyhráli jsme, no. Ale co by si, škoda, vole, já jsem ho chtěl ještě naskočit, kurva, zasraný, vole, statistiky. Dobrý, já doufám, že z vás tady ta fantomka potěšila, minimálně, nakrmila, co se týče tady toho hera, snad, jo. Jestli se vám to líbilo, klasika, komentáře, odběry a lajky a podobné věci jsou na místě, nastavit si na Facebooku určitě odběr, jako like, nebo co se to tam dává, a tak, a se na vás budu těšit příště.
Tak jo, hlavně ty se s tím krásně a čau. Ty kundo, ty vole. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Já nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.